Ahoj, jsem Avery Slovebell a tady bydlím se svým tatínkem. A tahle ta za náma, to je moje služka, Anna. No služka, stará se prostě o dům, uklízečka. Ahoj tati. Ahoj dceruško. Volali nás dneska ze stáje Oxford. Prej paní domovná, ta, co se tam o to starala, zesnula. Je mi to líto všem, kdo byli její příbuzní. A prej tam měla nějakýho koně. A ty pro něj běž a projeď si tam zatím to městečko. No, máš čas prostě do večera. Je prej divoký, tak dávej bacha. Dobře, tati. Divoký. No tak jdem. Oxford je tady kousek tam místa. Dřív jsem tam jezdívala na koních. A zřejmě... No, jezdívala jsem tam na koních a zřejmě, jak paní zesnula, tak všichni si rozebrali ty dobrý jezdecký koně, byly tam 4. No a asi si rozebrali jenom 3. Ty ostatní stáje a tam toho tam nechali, protože je divoké. Tamhle to je Oxford. Je. Tady je pořádnej sešup dolů. Tak budeme ho muset zkusit. Sejít. Nebo se běhnou. Pomoc! To nejde! To je strašný sráz! Pomoc! Už je to dobrý. Jsem myslela, že to nezvládnu. Tak jdem dál. Tady je Oxford. Ale jezdí sem koně. Asi se koukají, jestli tady nezbylo nějaký jídlo. A nebo zvěřinec. Spíš hledají koně. No tak opatrně. Tady půjdeme. Tak tady nic není. Projdeme to tady všecko. Pro jistotu. Okna jsou do kořán. Se divím, že je nikdo nezavřel. Sad. No je tady všecko možný, abych řekla pravdu. Vše možný, jen žádné stáje. Kdo to může být? Nějaký blázen na koni. Zde jsou stáje. Tak jdeme. Wow, tam je kůň. Malá, klid malá. To bude dobrý. No, klid malá, klid. No vidíš, je tady i počkej, je tady i sedlání. Zkusím se převlíct. Zde. Tady nějaké ještě staré jezdecké oblečení. Převlíkám do jezdeckého. No to mě nesedí k obličeji. No, ale co nadělám? Tak jo. Už jsem v jezdeckém. Žádná černá. Škoda. Tak pojď malá, osedlám tě. Sedlám. No je to takový ošumělý starý. Promiň, ale já nemám svoje.
jdem. Kdy jsi naposledy byla venku? Klid. Je tady zarostlý cvičiště, tak hod na ně. Tak dáme si kolečko cvanem. Klus. A vysedává. Cval. A běh. Au. Promiň, holka. Jak ti budu říkat? K mému jménu Avery Slowbell by se hodilo Rock Perla. Anglicky to zní líp než česky. Česky je to roková perla. Ale ty jsi Rock Perla. Moje zlatíčko. Musíme domů. Wow, jo, dobrý. Klid. Umíš tady vybloudit tady z toho? No, nechám to na tobě. Klid. Roková perla, budem tam muset přeskočit. Klid, to zvládnem. Jo, dobrý. Doma ti dám najíst. Tady kousek odtud. Bydlím. Doufám, že se ti tady roková perla bude líbit. Tak jedem. Promiň, zlatíčko. Moc se ti omlouvám, já nechtěla. Je ti dobře? To jsem ráda. A tady bude tvůj nový domov. Tati. Avery, ty na něm sedíš, to je divoký kůl. Není, je úplně klidná, koukej. I hned z toho koně slez. Ne, tati, je hodná, nic ti neudělá, nemusíš se bát. Ne, tak tady nebudeš. Tady s tím koněm bydlet nebudeš, kuň půjde do útulku. Ne, tati, je to roková perla, ty si dala už jméno. Tak tady s ním bydlet nebudeš. Jedině ty, anebo ani jedna. Ani jedna. Pojď, roková perlo, ty jsou zlí. Ale kam pojedem? Sorry, promiň. Kam pojedem teďko? Nemáme domů. Roková perlo? Já nechci jet tam. Proč se nedáš ovládat? Pomoc! No konečně. Taky zastavíš. Tak jedem. Věřím ti.
Roková perlo, dávej bacha. Vzdala jsem se kvůli tobě domova. A moc pro mě to znamená. Že máš takovou cenu, než můj táta. A hlavně jednu věc ti řeknu, takový tajemství. Ta služka, Anna, ta služka, uklízečka. Já říkám pořád služka, že jsme dřív měli služku. A ta Anna, tak můj táta s ní tajně randil. Víš, roková perlo? Takže stejně. A byla mladá, bylo jí skoro jako mě. Mě, roková perlo. Mně je 16 a jí bylo 18, jo, byla plnoletá. 18 a mě 16. My jsme si možná rozuměli, ale pro tátu nejsou v životě dvě mladé ženy. Moje maminka byla ideální. Co ty, roková perlo, jak se máš? Kdo byli vlastně tví rodiče? Ty mi toho moc nepovíš. Jsi bohužel koník. Jenom koník. Povídáš si jen pro sebe. A proto nic neuděláme. Co je, roková perlo? Něco tam je? Musíme se kouknout na mapu. Takže my jsme zde a my musíme sem. Takže po cestě tudy. Jo. Je, roková perlo. Tudy nahoru. A jedem. Je. Musíme. Si tam někdo SMS-koval. To je krása. Roková perlo. To je krása. Budeme zde bydlet. Ne, my nechceme do města, my chceme tam. No, já nevím kudy. Třeba tudy. Já to tady neznám. Ty si řekni jo. Jak koukám. No, musíme si kouknout zas na mapu. Takže zde. Musíme po téhle cestě dolů. Tak jo. Po téhle cestě dolů. Kde to jsme? No, je tady mlha, docela se bojím, roková perlo. Kam to jedem? No. Slyšela jsi to? To je krása.